říkám, musím to zaklepat od dřeva. A oni mu trhali zuby taky, nebo jenom operovali? Trhala mu zub a od toho právě měl ten nádor. No a ona jako říkala, že aby nebyl zhoubný, tak aby jsme to tak 3 měsíce ještě sledovali, aby náhodou se to neobjevilo znova. Jo, jako na stejném místě nebo někde jinde? Co? Na stejném místě, jako by se to neobjevilo. To měl spíš od té kosti. Já si myslím, že měl zánět o kostnice. No, že měl už. Dal jsem mu kornout, teda okolo krku, že jo, ale pak jsem to sundal, protože já když jsem mu to sundával, tak jsem mu asi vytrhal i štechy. Jo. A teda ty dítě ven, no a když jsem tam přišel, aby mu vytahala stehy, tak říkal, no on to má už akorát jeden. No, tak mě dala takovou maz, tak jsem mu to mazal, jo, to tak ten první týden, aby to bylo tak 2krát denně a potom jednou denně namazat.